dej mi nějaký téma. Já nevím. Ty štíga nebo já nevím. Jo. Může mluvit o cígách nebo o mý babičce, těch cík je 20 v jedný papírový krabičce, je. Přesně tak může být bílá nebo modrá, ale každá cigareta je tak prostě hrozně dobrá, je. Přesně tak může být lehká nebo těžká, může kouřit slimku, klidně nějaká děvka, je. Přesně tak kolik to má dehetu, 7 mg, to si zase dám a vím, že si vždycky cígo zapálím a pak ho hrozně vychutnám a nakonec ho čípnu a zašlápnu a nevím, co mám vůbec o něm říkat, prostě sát cígo je něco jak sát vždyka, je. Přesně tak, a kde jsem se to ocitl. Ježiš, nevím, prostě je to vehikl, je to prostě hrozný, no je to papírový, jak si prostě hrozně už dlouho to elektrický, je, který prodávají na Žižkově, ale jsem tam línej, je, takže se na to vyseru a vždycky to pak prostě hrozně rád to mám a vždycky číglo do huby si dám, je, přesně tak, a co mám bokom ještě říct, že si jdu zapálit a nevím.